Dobrý den, vážení čtenáři Života bez hranic. Je nový rok, buďte sami sebou. To je článek, který vám právě představíme. Nadcházející rok je vždy plný předsevzetí a slibů. Spoustu z nich ale nakonec nedodržíme. Není lepší se zamyslet nad tím, jaký jsme a kým chceme být a zůstat sami sebou? Využijte začátek roku a učiňte tak. Jak je to možné, se dozvíte pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.